Pac-Land je hra na NES a předpokládám, že to bude plošinovka s Pac-Manem. Ale to, že to předpokládám, ještě neznamená, že to opravdu tak bude. Ale vypadá to, že bych řekl, že jo. Ještě počkám, až to začne. Možná, jestli to začne teda. Abych si naladil kameru. Mám takový dojem, že to asi nezačne. Vypadá to jako předělávka z hracího automatu. Podle toho, ty obrazovky, jak je to tady poskládané. Takže musím to začít ručně. No jo, bude to ono. Kameru mám naladěnou. Co je zase tohleto? A sakra. Ono se chodí tlačítkama a skáče se. Že dám doleva, doprava, nahoru, dolů. A můžu zabrzdit druhým tlačítkem. No, to jsem nečekal. A tohle nějaká jednoduchá verze, teda čekal jsem nějakou pokročilejší, ale ta pokročilejší je právě asi na automatu. No tohle ovládání teda obrácený, že nehraju šipkama, to si teda vůbec nepamatuju, že by někde bylo. Ne, neudělalo mi to něco. Slapé. Tam mi něco ale ubejvá pod tím skóre. Tam jsem viděl něco, že jsem měl asi sebrat. Jau, to se mě to přizabilo. Ale odpočinek. Ta grafika je teda šílená, to teda zase jo. Tak jsem v nějakém lese, aha, co je tohle? Ty pořez? To není pořez, ne. Nevím, co to je. No, jahody nebo třešně spíš bych řekl. Ale proč je to takhle otočený, to ovládání? Protože to je takhle šílený, tak mi to teda docela zatím jde. No, to jsem toho sebral hodně. Teď zapas zvuky všude. Au. Zdám ještě trošku potichu, aby to neřvalo. Tady to jsem chtěl sebrat. Tak, nevím, co jsem si tím pomohl. Aha, teď je můžu žrát. A musím utíkat, a než mi tamhle dojde ta životnost, asi musím dojít do konce. Já myslel, že opakuju celý level, a ne? Já jdu od někud už, tam, kde jsem zheb. No, už mám tamhle vpravo nahoře jeden život. Kolo druhý jsem dojel. A teď jdu do kola tři. Co to je? Nějaký hory. Aha, já chodím nahoru. To není pozadí. Ne, co se to děje? Jsme to ani nešlápal, ono to začalo padat už. Teď je ten bombardér. Tady nevím, proč jsem nešel v tím pískem úplně dolů. Je to tady trošku maté. Teď jdu dolů, dolů a teď už dolů nejdu. No. Asi o zvyku, doufám, že nehlácí bomby, dobrý. No, tak se zase bude nějak... Nebude. Au. Jsem měl počkat, až proletí. Tady jsem měl takhle počkat. To jsem nechtěl udělat. To jsem dal šipku doprava, ono to... Říkám, všechno to ovládání... Dělá skákání. Jsem ani neviděl, že jsem sebral tady tu žraní. Fairyland. Jdu do nějakého světa těch, jak se jmenují tady ty víly, asi jo, vil, do světa vildu. Nejdu jo, on se vrací, oni ho vykopli. Já můžu jít zpátky jenom. Je. Co zase tohle? Co to mělo znamená? Oni mě odtamtať vykopli a se mi nedali plošinu. No tohle, nebo jsem něco nepozbíral. A tamhle vpravo nahoře je nějaký kas. Tak to teda nevím, co se stalo znova. Tady musím sebrat ty Pac-Many žrací. To je tím, že žeru. Kdybych nežrál, tak se to nestalo. Tady mě
bombardujou. Tady z toho se chci odrazit, tam vyskočil vejš a něco třeba sebral. Ne. Teď. Taky ne. No, Pac-Man. Teď se tady objevte, já vás sežeru. A skáču já hodně vysoko. Ne. To bylo tím, že jsem sežral to žraní. Nebo že jsem byl rozeběhnutý, ale rozeběhnutý jsem normálně na maximum. No, zase ztracený život. Nebo zase minule jsem ho ani nestratil, mám takový pocit. Co kdybych šel na druhou stranu, nejdu. Budu zkoušet, tak příště, až když nebudu vědět co jak. Zase jsem to minul, a to jsou jenom body, to mě moc nezajímá. I když za body bych mohl mít třeba život. Až to přede mnou utíká. 1000 jsem dostal. To bylo asi za to utíkání. Jsem to ubrzdil. No to jsou ty skokaní na tom. No, ty skákací tyči. Až bude konec. Jo. Oni mi nenakreslili ani pořádný oči, co to mám. Mám půl oka. No a teď jsem na to teda zvědavý, jestli tam dojdu. Co se to tady jako děje? Okamžitě někdo vysvětlete. To nevysvětlej, protože tady to se minule přežil nějak úplně velkým zázrakem. Teď jsem se rozeběh. Jak to, že svištím takhle? Ježišmarja, ono to neskáče, když on padá. Já se tam nedostanu už. To neuvidíme, ale nový kas, levo nahoře zase. A ten tam nepřetrval. No a teď se podívám sem doleva, když můžu na druhou stranu. Aha, nemůžu. Tam je čas, mě dostihnul a sejmul. Tak tam to přeskakování teda nevím, já jsem ho předtím přežil nějak haluzovině. Teď se mi to už nedaří. První pokus byl nejlepší. Teď už to ne, nedám. Teď tím, že chci vyžírat ty věci, minule nebo poprvé jsem je vůbec nevyžíral a taky jsem díky tomu neumíral. Já jsem mu stoup na hlavu. Ale to půjde. Když ono to, jak on takhle začne sklouzávat, no teď to zrovna šlo se odrazit. Tak už to neskáče. No pojď. Tak. Jenom za 200, jaký práce s ním. Takže tohle by mělo být v pohodě celkem. Nebudu to žrát, když je poblíž nepřítel. Musím mít ruku na brzdě. Tenhle ten skákač. No, líbená zábava v Americe zřejmě. Pojď sem. Ono mi to zmizlo, už jsem chtěl mít litra. No. Žraní. Mohl jsem se tam vrátit a sejmout ho, ale ať si užije život. No a teďka. Jak já to mám přeskákat? Já jsem chytil nějaký to turbo. A teď ve třetím levelu budu chytat turbo. Se učit, jak se chytá. No teď ho má. Skákej! Ježiš, jdi tam. Do prčic. Nějaký zkažený se mi zdá. Ale žiju. Poslední život, takže to hezky zkazím. Nechte mě aspoň, jestli mě tam přijmou do toho lesa. Do Fairylandu. A když dvakrát? Uf. Když dvakrát zmáčknu, tak tím turbo.
konečně. A co teďka? Dostanu body, všechno úplně v pohodě. A pošle mě zpátky. A nemůžu jinam. No, takže já jdu sem. A co tady? Se rozeběhnu. Tam dole se objevila... Proč furt říkám jahoda? Třešně. Asi tam jsem měl spadnout. Já jsem spadl přímo úplně jinam. No. A jestli ne, tak už nevím. Tak jsem skončil. Teď to rozjedu, když už umím rozjíždět. Tím to tady krásně všechno přeskáču určitě. Brzdi! Rozjeď to. Brzdi! Rozjeď to. Proč se furt jako tak mračí? No sakra, tam bylo žraní. No, pohodička, ani jsem neumřel, mám dva životy. Už se umím rozjíždět. Skoro mě nezajímá. Jdeme na to, rozjedu to. Tak. Jsem rozjetej. Myslím, že jo? Ne, nejsem, teď jsem rozjetej. Takže tady jsem to měl vypočítaný na to, když... Nebudu to sbírat. No tak je to jako kdybych umřel v prvním levelu. Proč to ovládání mě tady vraží? Ne, tak tady to nesmím rozjíždět v tomhle levelu. Tady musím normálně pomalinku. Teď ale můžu, protože mám žravost. Tím pádem i vejš skáču, když jsem rozeběhnutý. No, takže nula životů, no to toho moc nevyzkouším, to se ani nedostanu přes to přeskakování první. Tady to asi nero... No já to potřebuji přes ty skoky rozjet. Nebo nepotřebuju. To rozjedu. Jo, tak jsem to rozjel, dobrý. Ale teď už nemusím být rozjetý. To se tolik. Šlápnul na hlavu a přežil jsem to. Hezky pomalu, ale jistě tady můžu přidat. Krucinál. Do prčic. Ne. Ale vím nový věci. Že ve druhém nemám přidávat. První můžu projet asi naplno. Moc vysoko. Asi jo. Radši to nebudu řešit. Já furt chci skákat tím druhým tlačítkem. Druhým se chodí zpátky. No, tohle si teďka neseberu, protože nejsem rozjetej, takže jsem se musel rozjet. 800, škoda, že mi to nedalo 8000. Třeba za 10 000 bodů by byly... Asi nebyly by životy. Protože už mám přes půlku, 6 000 a už jsem 10 000 určitě nahrál. Nikdy. Ne, tady neběhat. Normálně pomalinku, tady je to v pohodě. Ať stíhám reagovat. Skupka. Já jsem to rozjel, já jsem to nechtěl rozjet. No tak to nevím, co jsem udělal. Že žiju, nechte mě bejt. Teď to můžu bejt rozjetej furt. Tyhle tři nikdy nesejmou. Dobrý. Sice mi to dalo zabrat, ale nestratil jsem život. A teďka tam u toho přeskakování druhýho. Musím zabrzdit, až projede příšera a pak jít dál. Rozjet.
Ale to můžu rozjíždět až tady nahoře. Tak a teď tak. A tady druhý přeskakování. Kam jede blboun? Jak to, že nechodí a jenom tam bruslí? Nějaká chyba zase. Tak a teďka. Tak a teď. Oni se totiž točejí ty klády. Je to o to horší. A tam je čas. Co to je? To byl bonus, aha, jsem si to bál. Co je? Ježíšik Maria, co se tady stalo? Cheaty, proč mi tady vyskočily nějaký cheaty? V emulátoru, no. Jsem něco zmáčknul asi. Málem jsem to neubrzdil. Ještě mám ale život. No jsem tady, hurá, huj. No, už mám 16 000 a životy nikde. No, a teď já spadnu na ty... Na tom snad budu říkat jahody. Tak tam mám spadnout, jo. Tak chápe to někdo? To bych spadl a jako na druhou stranu, tam je dole nějaký zub. Ani mě nehoní čas? Už je tady. Tak já nevím, co mám dělat. Co to má být? Tak hezky mi to šlo. Tak já se zkusím ještě víc nějak rozeběhnout, ale to nemůžu v životě přeskočit. Když se tady rozeběhnu. Nebo se můžu rozeběhnout ještě víc? Maximální rychlost. To přece v životě nemůžu přeskočit. Teď. Tady nějaký bruslení. Když držím obě tlačítka doleva i doprava, tak on bruslí. No, to je k čemu? K ničemu. Taká jenom chyba. No, nic mě nenapadá teda. Počkat pomalu. Co bych tam mohl s tím dělat? Hleda se pořádně rozeběhnout a skočit, ale to už jsem zkoušel, ale dopadlo to neslavně teda. A proč tam dole to ukazuje ty? Ty jahody. On vždycky po druhý skáče víc, tak to jsem nemohl počkat, sakra. No, teďka skočím. A teďka skočil hodně. Když mám tohle žraní, tak vypadá to, že skáču vejš možná. Bych potřeboval nějaký metr, abych to změřil. Jenže tam stejně žádný žraní není. Tak já netuším. Co bych se tam to žraní nechal? Jestli tam nějaký bylo vůbec. Jo. Tohle je taky nějaký celý divný. Jestli to není nějaký zabagovaný? Já na to tam počkám. Kdybych šel rovně, jak se mi nic nestane. No, takový je těsky. Tak, tady taky něco vyjede, že jo? Nevím, jestli teď nebo až pak. Mám žraní. To je na nic. No teď jsem skočil jako blázen.
Fairyland? Proč mě odsaď vykopnou? Třeba něco nemám, něco jsem neudělal, málo nepřátel jsem sežral. Tak mě vykopli, ať se tady zabiju. Jsem nestihl ani skočit. Tak já nevím. Já jsem skončil. Já se musím podívat na YouTube, jak se to má dělat, co se tam má dělat. A ještě mi sjíždí židle. Prostě rozhodla, že zase bude sjíždět. 2 měsíce drží a teď zase bude sjíždět. Geniální vynález tohleto. Tak já se musím podívat na YouTube. Zmizni ty menu. Tak to udělám. Udělám to takhle. Tady to přepnu. Když to takhle přepnu, tak je tam na pozadí vidět hra, to je blbý. Takže vypnu i hru. Tak a podíváme se sem, co je tohle to vůbec. A, takže tady. Podíváme se. Patsland. Pats. Landu. Nes. Jo, tady jsou ty různý grafiky, jak je to. Jak je to. Tohodle prvního znám. Tohodle neznám. Ale já chci vidět tohle, co to je longplay. Dobře. Podíváme se na longplay. Vypnu zvuk. A chci to teda vidět. Počkat. Jo, tady jde. Tady ho vykopnou. Jde zpátky. Co to je? Co je zase tohle? Šmarkuj. Pryč, jdu pryč. Už to všechno vím, už se nebudu rozčilovat. Na tom YouTube vždycky člověk někam klikne. Zobrazí se mu to někde v nějakým přiblblým okně, kde to vůbec nechce. To musí se vypínat. Jenže horší je, že... Tohle není dobrý systém, skákat tam přes neviditelné plošinky. A hlavně, když já tam spadnu. To mě napadlo. Krásně mě to napadlo. Když mi to tam ukazuje ty jahody, že jo? Víme, že jsou to jahody. Takže tam asi mám spadnout. Já tam spadnu a nic. A když tam spadnu a skočím, tak najednou se odrazím, jo? A ještě mi připadala ta grafika toho Pac-Mana nějaká jiná. Tu čepici měl nějakou jinou. Mám jinou, se mi zdá, než na tom videu bylo. No tak to se na to teda zvědavej. Co to dělám? Blbosti, já to vím. Jeď, nezabrzďuj, vidíme, jak to dopadá, když zabrzdím. Jsem furt rozběhnutý, když se zadrhnu. Ten hydrant. Člověk říkal, že ho přeskočím a budu muset se znovu rozjet, a já jsem furt rozjetý. Pomalu. Neběží. Doufám, že ne. Teď to musím prosvištět, ale teď už zase nechci. Tak. Jste normální. Co to? No tak já nevím, co s tímhle pablbem, který si tady před tím špalkem začne skákat na tyči. Vlastně, všichni mě zapte, když už vím, jak na to. Znova. Z
Beru si to, když mi to tady dáváte, ale mi to stálo život. Ne, nic. Co? A když už jsem umřel v prvním, tak už neumřu nikde. Ale tohle je stejný, když jsem to hrál poprvý, tak jsem nikde neumřel. Takže to je, to by bylo vyřešení, to bych zvládl udělat. Bez umření. Až to pojedu na ostro. Teďka se tam chci jenom rychle dostat, takže cestou umřu a vůbec se tam nedostanu. Já to přesně všechno vím. Teď už dávno zapomenu, jak vypadal druhý nebo třetí level. Teď nevím, jestli běžím nebo neběžím. Mě tam jako nervozně to, jak on se mračí. Když se přilítne ten tyčář a začne tady blbnout, už je tady. Ale nebylo on, tam byl nějaký světlej. Tenhle. Naštěstí se nezastavil. Tyčář. Či pryč. Sežeru, tady bývaly tři, minule tady taky byly jenom dva. No jak já jsem tady. Tak. Tady to bych teoreticky měl umět. Je to sice takový natěsno, hlavně na těch přeskakovacích plošinách, které se točejí. No to neskočí, no to neskočí. Rozeběhnutý, tady bude bombardér. Bude další bombardér někde. Jsem přemýšlel si skočit, to se mi moc nechtělo do něj. Spadnu. Čekám, až projede. Tak. Počkám, až projede. Doufám, že mě tady nezbombí. Dostanu bonus, který ani nechci. Tak, tyhle bych mohl všechny sežrat. Tak, kvůli bodům. Tak, tady ostatně vykopnu. Určitě něco nemám, musím jít zpátky, tam to něco seberu a pak půjdu zase zpátky sem a teď už mě, pak už mě pustí, že to se asi nedožiju. Já se ani nebudu rozebíhat. Jsem tady, jsem. Ježmarja, co? Tady to samý jako? Já jsem se dál nedíval na to video. Co to je? Jsou to nějaký neviditelný plošiny všude? Vlastně bombardéry. Jsou plošinky, tam prostě se můžu odrazit odkud chci. Asi to vypadá najednou. Prosím, nechte mě dojít do konce, to chci vidět. Já jsem si nevzal žraní, kdybych si vzal žraní, tak jsem tam došel. Že mě to odpinklo úplně od nějakých těch kopců. Takže já prostě tam v té díře se můžu odrazit, kdy chci, jo. Zajímavý. Tak to jsem měl nechat padat až na to žraní. A pak teprve se odstřelit nahoru. Tak a teďka nestratit. To je ten život, kdyby ho nestratil tady takhle blbě. Půjdu úplně normálně pomalinku. Úplně v klidu. Já jsem to sice dělal i na rychlost. No, ale ne, teďka chci na jistotu. Tady přece nemůžu chcípnout, když jdu pomalu. V prvním levelu. Trošku na mále, ale budu dělat jakože nic. Ale teď už cítím naději, zase. Když jsem si myslel, že jsou tam jenom ty dvě plošinky s mezerou uprostřed, tak jsem si říkal, že to bude těžké. A teď, když to vypadá, že se můžu odrazit odkudko, tak už bych řekl, že to dobře.
Tak, teď druhý level. To je v zimě, kde to beru, takový názvy. Lese. Tady musím pomalu. I když oni tam podle mě chodí stejně jak všelijak. Tam ten týčař tam tentokrát, nebo minule tam neblbnul, tak jak blbnul minule. Předminule. Teďka uvidíme, jestli bude blbnout. A mě se nezastavuje, ať furt jde. Tak, ať skáče a já můžu ho podít. A když se tam zastaví tady u toho pařezu, tak to je potom špatný. Ty jsou tady zase jenom dva. Ty už nebudou nikdy tři, nebo co? Tak. A teďka moje oblíbený skákání. A nejenom vlastně skákání tam, teďka to je těžší. Potom přes ty díry, já se můžu odrazit, kde chci, to by mělo být jednodušší. Tak. Kde bombič? To bych mohl mít vyměřený, že možná to proběhne. No tak někdy chci zkusit naštelovat tyhle ty vyměřováky. Bych tady nemusel brzdit a čekat. Kde je ten druhej? Už tam bylo nešel, tak jsem tam mohl jít. Už mě neohrožoval. Tak. Bombardér. Vypadá jako, že... Já tady čekám na ty bonusy. Já se jenom bojím. Je, já to můžu ještě ovládat, když on už automaticky jde. 1000 bodů, jo. To se tam objevovalo. A nebo to bylo za to, že jsem skočil vejš. Tak teď jsem na to zvědavý. Já se nemám bát. Skočím. Co budem toho nahoře spíš? No jo, bude krásně skákat. Prostě od toho. Tady ne? Tady taky? Jak to, že jde tady všude skákat ve vzduchu? Nejsem náhodou už v tom výlovém lese, že tady můžu skákat jak chci. Co to je za blbá? Byť měl jít furt dál a ne se vracet na mě. Nechci si ten... Aha, to můžu udělat takhle chytřejš. Proč já tady skáču jako blbě? Tak, teď je tady sežeru. Sežral jsem jednoho. Půjdu si vzduchem. A to je docela zábavný jít takhle zpátky a skákat si kdy chci. Našel jsem do domku, tady si vemu něco a půjdu zase tam. A tentokrát to budu se zase normálně přeskakovat. Jsem dál. A, jdeme dál. Ježišmarja, jsem jinde. Co to je? No co to je? To jsem tady byl dlouho. Ale ten level mě najednou baví. Z ničeho nic, je to nejlepší level. Tak zkusím je teda rychle, no, nebudu tady chodit pomalu jako lama. Občas teda trošku přibrzdím, nebudu tady nic sbírat, abych měl připravený manévrování. Na hlavu jim, myslím, dokonce můžu skočit a dokonce se jim vozit po nich, nebo něco takového. Po nich. Nebudu. No, žrádlo jsem si nevzal, to jsem si měl vzít. Bylo by to 100% bezpečný, ale stejně to nevadí. A tady skočím. 10. Tak já mám být ve vzduchu, ale co nejníž asi, abych měl víc bodů. No. To bude horší. Ve vzduchu neskáče, to je jenom v tom Fairylandu. Týčař je hodnej. Nevím, proč za něco sežeru
100 seděru, dostanu 1000, za ní dostanu málo. A teď jsou tady 3. A teďka si tě vychutnám, tak. Málem mě to zabilo. Tak já nevím, za co to bodujou, teď jsem byl nízko. Ale to jsem letěl nahoru, možná když padám dolů. Tak za to mám body, čím se nič. No to už tady vymýšlím nějaký úplný nesmysl, ale... A tady se nedá skákat ve vzduchu. Nedá. Takže když jdu jenom zpátky. Možná mě nevykopli a jsem v tom Fairylandu, který vypadá jako cesta zpátky. Proto tam můžu takhle skákat. Do cíle rychle. Zase jsem letěl nahoru. 10 bodů, to se hodí. Tak a teďka jdu zpátky. A teď je to teda jednodušší, když nemusím skákat na zem. Nebo se dotýkat země. Ale zase nesmím tady nikoho potkat ve vzduchu. Maria, pryč od tohle toho, co se tam vrací. Tady se opatrně hejc. Tyhle ty zežrát. Rychle běžet dopředu. Jsem tady. Mase 10. No a teďka mám všechny životy, já jsem nechci. Zázrak. Horší, ale musím nějak takhle vyskákat. Jo, to je překážka. Ne, to byla plošinka, já jsem myslel, že ne. Já žiju. Já jsem myslel, že jsou tady, no tuhle. Počkat tady dolů. Ne. Vypadni. Ono mi to ne, se to nerozeběhlo. To nejde. Ježíš, já můžu pejt se tady dole. Proč je tam tmavší, když tam můžu? Samý bombardéři. Já můžu spodem. Dobrý. Ježíš, pérák. Bombardéři. Žraní. Doufám, že se bojí a zdrhne, protože mě nezajímá. Co je? Já to přeskočím jak lama. Ten utíká. Ten mě podebral ze spoda, ale to mi nevadí. Jak to, že? On mi došel čas, Ježíši Maria. Rychle. Nedržím se volantu. Už by mohl být konec, no konečně. A žiju, jsem dál. Jsem šestým. 10 bodů, jasně. Co to? Dostal jsem život. Slyšel jsem nějaký divný zvuky. Takže za 30 litrů mám život asi. Půjdu pomalu. Jsem na poušti. Tohle musím přeskočit, ale když jdu rychle. Brzdil jsem dlouho. A nakonec jsem to ubrzdil. Co se zase tohleto? Dobrý, jo. Ale. Tam bylo žraní a to nechám. Nemám něco mačkat? Jak to, že to je teď takhle krátký? Nevím, neřeším. Jdu, ještě mám jeden život. No tak tam byla největší překážka v tom bazénu. Zase 10 bodů. Sedmým.
jsem většinou dohrál jenom první level maximálně. Nahoda. Aha, to teď už vím, co to je. Co tam objevovalo. Jsem si myslel, že je to nějaký klíč. No tak co jsem proti tomu měl dělat? No. Takhle trapně, takhle daleko. Proč? No, nevím, jak je to dlouhá hra, ještě to zkusím. Tak dvakrát jsem chcípnul na stejném místě. Tady jsem říkal, že to budu dělat zrychleně. To žraní, když si vemu, pak už je cíl. Tady. Tak. Do, směrem dolů. Už jsem padal směrem dolů a už je to za 100. A podle mě, když budu padat úplně dolů a čím nejníž jsem směrem dolů, tak tím víc dostanu bodu. To je moje teorie. Ty tyčaři, tentokrát ale nezastavujou, tak asi, že jdu pořád dál, tak oni jdou taky dál. Jsem si pěkně nažeral. No, tam nechám žít. Tak. No jo, teď jsem byl trošku níž, podle mě. A už mám 300 místo 100. No, teďka máme tohleto, co řekněme, že umím. Akorát, že je to komplikovanější a teď musím rychle skákat tak. Můžu běžet, tady musím zabrzdit. A to proběhnu, takže to už jsem se taky naučil, že nemusím brzdit. Teď mě to tady něco zabije. Co to dělám, proč to dělám, radši chvíli počkat, než tady blbnout. Tak. Hodička, tady bych radši počkal, až projedou oba. Ten druhý nejede. Tak, tady čekat nemusím, teď už by to mohl být cíl. Cesta zpátky by měla být v pohodě, tam nemůžu nikam spadnout. Naopak, tam je nebezpečná obloha. Bojím se těch náletů. Skákej! Uf. Skočil jsem mu na hlavu, to není smrtelný, vypadá to teda. Občas jim tak trošku jako šlápnu na hlavu a nic se mi nestane. Tak si to díky tomu myslím. Já jsem úplně málem zapomněl skočit ještě. Plič. Štěstí si můžu rozeběhnout i ve vzduchu. Stopka. No, já chci život, sakra, nemám 30 tisíc. Tady byl tenhle ten hrozný level, ale on snad tak hrozný nebude zase. Když to vemu nějak ne úplně komplikovaně, to už neprojdu. Tak dobrý. Nic, jsem se měl rozeběhnout, jsem to zkoušel. Tak se mi nedařil. Tak se nějak nedá rozeběhnout, nebo co? Nic si nal? No. Ach jo, takhle trapně 3 životy na, za sebou na jednom místě. Jak to tady mám dělat? Když po mně jde čas, který vůbec není čas, nevím, co tam vůbec dělá. Někde nejde projít, protože je tam kaktus.
Pak zase musím zastavit a čekat, až oni přejdou. Jako jsem nepočkal teďka. Jenže za mnou jde čas. No. A i když tomu času uběhnu dopředu někam daleko, tak on je hned zase za mnou. To bude horší. No a pak stejně nevím, jak překonat ten bazén, jo? Podle mě ani nejde. A samozřejmě to musí jít. Čekat, ještě bych měl zkusit skočit jim tady na hlavu, abych si byl jistý, že jim na tu hlavu skočit můžu. Jo, můžu. Můžu se vozit. Škoda, že někdo nejde v opačným směrem, že bych se odvez až do konce. Tak, mám žraní. Už to nikdo není, samozřejmě. Stovka. Jsem moc dobrý, skáču moc vysoko. Teď by mi to dalo maximálně 1000, jako dobrý. No oni ty péráci skákali na místě možná, protože jsem běžel a pak jsem se musel zastavit. Tak se taky zastavili možná. Trošku jsem se bál, ale nezastavoval se. Teď jsem koukal na ty moje jahody. Tam je na cestu. On se zastavil, když já jsem zabrzdil. Jsem zde. Jenže bez života. Já jsem neskočil. 15 000 ani ne. Potřebuji ještě 15. No, musel brát nějaký věci, co mi teda chce. Rozeběhnu a teď skáču. Ještě jsem musel brzdit trošku. Tentokrát tady můžu běžet, to už víme. Tady u toho druhého jsem měl nějaký problém, takže radši běžet nebudu. To bude další bombič, ne? Ale nebombí. Tady, ale když on neletí, tak já jdu. To bylo chytrý, ale vyšlo mi to. A cíl. Nic. Jsem byl na zemi asi. 19. No, k těm 30 bych se mohl dostat. Víš, to nešlo. Sbíral ty věci. Měškovi v okna. Tak bych měl body. Víte, je to tak hezký, tady to. To je nejlepší level ze všech. No, v něm chci. On je naváděcí. Já jsem myslel, že on tam dělá takhle kroužky furt. A maximálně s těma kroužkama někam jede. Ne, on jde přímo po mně. Tak já už se do té pouště nedostanu. Kdyby mě zajímalo, jak to, že na tom videu měl jiný klobouček. A on takový divný, měl takový hezčí. Co mi to zdálo, třeba to jenom rozmazalo to YouTube video. Proč jdu pomalu, to by mě taky zajímalo. Rychle, tak na konci budu mít větší bonus za čas. Vlastně... Ale on zmizí i čas, když si vemu žraní. Můžu se žrat. To mohu zkusit, třeba by mi dal 10 000, nebo asi ne. 10, hurá! Tolik bodů jsem si tady vylosoval. Tak, tady neběhat. Ideálně to načasovat tak, aby ani abych nemusel brzdit.
pak se ty tyčaři nezabrzdějí, nezastaví na místě. Aspoň tak to vypadá. Já jsem prošel a druhý mi skočil na hlavu. Ani druhý neskočil na hlavu, takže by mi skočil mimo třetí. Ne, já jsem nekoukal totiž. Koukal na jahody. No a on se zastavil, protože jsem já zabrzdil. Přežil. A mám furt plno. Plno životů. 10. A o tohle mi jde. 15 tisíc. Mám trošku víc než minulé. Skáču, tak. Tohle proběhnu. Tohle neproběhnu. Ne, počkat, radši počkat, tak. A pryč. Dobrý. Tady si ještě zkusím spadnout. 300. Dvacet tisíc. Ještě 10. Tak tohle je mnohem hladší. A bombarduješ? Kde byl ten bombardér, který mě minule oddělal? Tady. Žiju. Jak to? Teď jsem mu šlapal skoro na hlavu. To je nespravedlnost, tohle to. Zabíjet mě v mým oblíbeným levelu. Teď tě budu zabíjet já. Tak, všechny. Teď spadnu a vytočím si tisícovku. Vytočím si nula. Taky to jde, no. Kdo by tou nulou nepohrdnul? 28 tisíc. No tak já se k těm 30 nedostanu, tak koukám. Počkat, takhle ne. Já to rozeběhnu tady spodem. Dobrý. Rozeběhnu, ale taky ubrzdit bych to mohl. To nepůjde. Jak já jsem to dělal? Nějakou haluzí zase, na poprvé mi to vyšlo. A na podruhý a na postý už mi to nevíde. Naposled. Kdybych mohl opakovat aspoň ten level, který mi furt nejde. Zase na druhou stranu, kdybych to mohl opakovat, tak to nevydrží na dlouho. Neobjevím všechny věci. Deset, samozřejmě, to je taková moje klasika. Jak říkám, těch 30 tisíc tam neobjevím. Měl chuť to rozjet, že bych jel rychle, když už jsem profík. No, asi ne. Tady jsou jedoucí třešně, ale on ten parchant stojí i teď. A to jsem ani nebrzdil. Jeď! Tak oni si dělají opravdu, co chtějí, anebo to bylo tím, že jsem na začátku zaváhal. Možný. Se to pak ví jinak. Mám dojem, že když žeru, tak můžu skákat vejš ještě než normálně běžím. A možná i běžet ještě rychlejš, než normálně můžu. A hned jsem nevyskočil. A stejně bych měl 10 bodů, takže to je jedno.
Skočím a skáču. Tak. Tohle je v pohodě. Tohle proběhnu, to je v pohodě. Tady začnou komplikace. Tohle teda... Já jsem myslel, že to proskočím, jenže on jak tady spadá z těch schodů, tak v tom pádu nemůžu skočit. No a to mě zabilo. Žádný proskakování nebude. Tady to, můžu někdo spěchat. Cípne jak loma. Bych tady nemohl takhle počkat. Ještě si tady sebrat bonus 3000 nebo 300. Aby měl na další životy. Prostě spáchal sebevraždu. Úplně trapně. Nula životů, jasně. 300, jo. On mě nevytrhne. A to ještě jedu poslední pokus, jak jsem si určil. A nebudu si to brát. Tak v pohodě. Tady bude ten parchant. Tak jsem skáknul na hlavu. Doufám, že tady nebude další. To vyskáču takhle hladce. Tak si vemu žraní. Teď běžím jako blázen s tím žraním. Skok. 500, o. Zvyšuju se. Ale můj náhodný rekord 1000 stejně neudělal. No a teď. Jeden život, no tak to je dobrý. Jako spodem, stejně bych se musel. Tady jsem teďka nemusel brzdit. Jsem se akorát zpomalil. Tady musím zabrzdit. Ne? Taky nevěli. Tady taky jsem mohl. Tady je tenhle ten problém. Musím jít spodem. Tady musím zabrzdit. Tak. Tady musím taky zabrzdit. Žiju. Ten blbec, kdybych to je tam nechtěl skočit nahoru, já jsem chtěl jít spodem. Ještě jednou. A vím, že jsem říkal naposled. Kdybych nevyplejtval jako pako všechny životy. Jako naprostá lama. Tak bych se mohl dostat do bazénu. Já jsem ty životy vůbec ztratil úplně trapně. Ani nevím. To bylo tak trapný, že ani nevím. Jo, tam jsem tady do týmu. Ty padací mrchy. Žravost a rychlost. To je svišťák. A se zdá, že nestačí držet, musím furt mačkat. Abych běžel úplně turbo rychle. Takže les. No teď jsem chtěl se zkoušet les narychlo. No a jak by to dopadlo? Víme. I já to vím. Proto jsem to neudělal. Stovku jsem si vzal, to mi pomůže na 300 na další život. Tohle jsem podběh bez zastavování. Tohle jsem podběh bez zastavování. Prostě každá jahoda je za jiný počet a tak to je nadefinovaná, i když vypadají všechny stejně. Já můžu i teď běžet rychle. Když mačkám furt, ono se nestačí jenom rozeběhnout a držet. Ale když ještě mačkám v tom běhu, tak běží i normálně rychle. Nemusím mít žravost. A já jsem neskočil. Aspoň teda mi to tak připadalo. A stejně se mi nějak nezdá. Ne, to běžím normálně. Tak já jsem měl žravost.
teď zkouším blbý běhání, který je mi stejně na nic. Kvůli tomu ztratím život. A navíc to ještě ani nefunguje. Běžet. No, tak opravdu podle mě to vyzkouším v prvním levelu, až zase umřu. Stovka, jo. Tak to, ten byl docela vysoko. Tak opatrně, jeden život ztracený, to ještě jde. Tady spodní jahody, ty byly určitě za 1000, asi neberu. Tady nebude. Zežereme. Nějaký prašule. Pořádně to rozsvištím. Spadnu. Blbě. 10. Když letím nahoru, tak je to vždycky za 10. No tak teďka ten level. To nebylo tím, že běžím furt. Prostě nefunguje. Tady taky ještě nemusím brzdit. Ne, jsem se nechtěl. Tenhle ten blbý kaktus. Tady musím brzdit. Tak. Tady musím brzdit. Spadnu dolů, jedu, tady jsem byl a tady mě to zabilo. Tady jsem tady skočil nějak. Jsem nemusel brzdit, mohl jsem jít dál. Mám žravost. No jenže, blbej kaktus. Můžu jít spodem. Jsem nevyužil tu rychlost. Můžu jít spodem. Brzdi! Já to projel, nevím jak. Ale žiju. Jsem v poušti. 300. Ještě nemám život, jste normální, takový výkon. Takže tady budu muset. Asi už nemá vliv, já to dál. To je jako olympiáda. Musím být prostě hodně rozjetej a vyskočit na konci. To jsem mohl vybrat, kdybych zabrzdil. Tady už je menší. Tady už nemusím držet. Nemám nic dělat. Prostě dopadnu. Takže tady je prostě olympiáda. Tyčař. Blbej tyčař. Mi skočí na hlavu. Už umím přeskočit i bazén. Asi je to v tom, že se musím odrazit dál na té trampolíně. A být nejvíc rozjetý. A pak už se mačkat nemusí snad. Jsem nejdřív zkoušel mačkat, pak jsem pustil mačkání a vypadalo to, že to nemělo žádnou změnu. Ještě jednou. Cože bylo za tou pouští? Já jsem se tam nedostal. Já jsem se nedostal za poušť. No tak teď, když mačkám, anebo držím, tak je to furt stejně rychlý. No, tak opravdu to funguje jenom s tím žraním. Mám to žraní a teď to jede jako bláze. Hop. Stovka. Ale aspoň to už bylo směrem dolů. Ne, já jsem se rozjel, teďka budou všichni rozjetý taky. Doufám, že ne. A oni to stejně na tom vůbec nezávisí určitě. Blbec, zastaví se za pařezem a skáče tam na tyči jak pako.
Co na to mám říct asi? Ještě za mnou krouží tamhle ten druhý pako. Takže ani jsem nemohl pořádně počítat, no možná jsem mohl. A když už se umím teďka rozjíždět, to znamená, že doběhnu dřív do cíle a dostanu za to víc bodů za ten čas. Takže se možná dopracuju i k tomu, abych získal dřív prachy. Mám 12 800 a mýval jsem 15, no, tak asi ne. Tak to bylo těsný. Tady musím brzdit, protože tady to neskáče, když jedu dolů z těch schodů. Mám asi život v tahu. Dobrý. Co mě bouchlo do hlavy zase? Jsem stal poprvý. Jako na tu plošinu nemůžu nasednout proskočitý hlavou. To mám přeskočil celý. A necháme tam být, když za to jsou prachy, ale stejně 0 životů, to už nemá smysl. Což je? 7650. Viděl jsem dobře. Jako chápu, že jsem tak dobrý, ale... jsem myslel, že maximum je 1000. Třeba tady má být tenhle ten blbej, já už mám dávno skákat. Jsem na to nebyl nějak připravený. Tady nemusím. Tady seberu žraní. Trošku nabagruju. Tak si nenabagruju. Já mám 29. Já budu mít život. Kdybych si nabagroval, tak už bych to měl dávno. No, takže 0. No protože jsem dostal těch 7 litrů. Kdybych uměl takhle skákat, to bych měl hodně bodů. Tak si teďka žádný blbosti. Tady spodem, nemusím brzdit. Zase tady u toho blbýho kaktusu, půjdu rovnou spodem. Nebudu. Co dělaj? Musím zabrzdit. Tak. Tady musím zabrzdit. Ještě se vyhnout teď těm padacím věcem. No, tyčář úspěšně. On mě dohnal. Jsem neměl rychlost, tak mě dohnal. Žravost. Nechci tudy. Já jsem to málem neubrzdil. Jsem měl tu žravost. Uf. No a s jedním životem tohle to tady nedám. Nech mě aspoň 2. Nebo jako 1 navíc. 40 mi nedá, kdyby tam bylo 180 životů. Radši budu mačkat, radši. Ještě se mu být veš... žeru něco. Ale tam byl ten. Tam byla žravost. Dobrý. To nevím, jestli přežiju, ale jo, přežiju. A možná to mačkání má vliv. A teďka nedělat blbosti, ale zabrzdit. Teď jsem nikde nebrzdil. Ale vracet se zase taky úplně nemusím. Kdybych nebrzdil, tak jsem to dal. Teď on je tam vždycky jinak, záleží na mojí rychlosti a na všem. Já se z toho zblázním. Neříkal jsem náhodou někdy před půl hodinou, že je to poslední pokus. Já se dostanu za tu poušť. Jestli se tady někdo rozhod, že mě tam nepustí, tak to má teda smůlu. Poruším zákony všechny. To tam není tak těžký. To nejtěžší jsem přece zval. Pak stejně zjistím, že už jsem zatím byl.
10 000 za druhou jahodu. To je tady jako... Ne, to byl 1000, no dobře. Jsem se chtěl divit. A rychle do cíle. Teďka si tady vyskočím dalších 7 000. V podobě 300. A to jsem vyskočil 7 000, ještě to všem. To už se nezopakuje nikdy. Takže maximum bude asi 10 000, tam můžu vyskočit. Já si vždycky můžu brát tuhle první jahodu. Takže mám, vypadá, že mě ohrožuje, ale neohrožuje vlastně. A teď jsem umám zmáčknout po druhý, až mi to rozjelo. Ne, brzdí. Tak, a rychle do cíle. 12 700. To na těch 15 ani nevytáhnu. Protože ani neskočím. Já jsem myslel tam z času, že to na to nevytáhnu. A to na to vytáh. Aspoň těch 10 se mohu vyskočit. Zeběhnu, skočím a skáču. A ono to neskočí. Prostě se hrál hodně, že to neskočí tentokrát. Tak mi to sebere život. Proč ne? Uj. Mě to úplně rozhodí potom. Teď se musíme do toho mlátit hlavou. Myslel, že mi to tam doveze a zabije. Jdu pryč. Já vím, že bych tam měl prachy, že bych měl brzo život možná. Stopka. Což jsem asi měl teda udělat. Měl jsem tam zastavit a zabít je. No, to by tuším, že se tentokrát stejně k tomu dalšímu životu nedostanu. Běžím rychle. Nebo někde bombardér. Musím horem. Tentokrát jsem to vzal velkou oklikou. Tady nebude nic a pak bude žaravost. Tentokrát si ho vyžeru, tak. Jsem zde a teďka skočím. Jsem zase v tomhle strašném levelu. Běžet, skočit, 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 jít spodem. Ne, spodem jsem nechtěl. No, chtěl, ale ta příšera tam vyjela, tady musím zabrzdit. Rozjet se, tak. Tady zabrzdit, vyhnout se bombardérům. Do prčic! Mám pocit, že on to hází vždycky jinam. Nebo se mi to jenom zdá. Tady musím taky, tady bude ten skokan blbej. A nesmím se tady zdržovat, protože je tam pérák. Jenom prospěhnu. Teď promáčknu klávesnici. No, jsem tam. 300. Život jsem dostal. Jeden život mám. Lepší než nula minule. Mám přeskočit 2 bazény. Ideálně sežrat tu žravost a rychle do exitu. Takže to asi se neodvážím. Tak hop. Tady tím, že chci skákat co nejpozdějiš. Mačkám, radši mačkám. Hele, žravost. Zabije. Počkat, jsem tam. 300. V 7. jsem byl přece, tam jsem chcí a už nevím, co tam je.
Na Esio. Obyčejný trapný les. No jo. To mě to přece úplně trapně zabilo nějak dvakrát za sebou, nebo co? A nejinak tomu bylo teď. Dobře. Ještě jednou. Takže ten nejhorší level je zatím ten... Ten nejhorší, co tam je. Před tím bazénem. Já jsem zase udělal kravinu, že jsem chtěl skákat co nejdál. Takže jsem se odrazil co nejdál, až jsem se neodrazil vůbec. Tím jsem ztratil zbytečný život. Teďka mi ta druhá jahoda nedala 5000 bodů jako minule, teda nevím proč. To známe. Kdyby tady byly aspoň nějaký textury, abych věděl, od jakého pixelu se vám odrazit a příště to udělat třeba jinak, dřív nebo později. A tady na té jednolité ploše to není od čeho se odpíchnout. No, až přijdou péráci, tak začne problém. Už je to tady. Naštěstí neskáče u pařezu na místě. Což se ještě může stát asi. Tady do exitu. Jsem tady. Zase 300, no to už si děláte srandu. Já chci 7 litrů. Nebo 10. Teď nedělat blbosti. Jo, jenže já jsem je nedělal. A mi to prostě neskočilo. Tak. Teď opatrně. Nebo jít. Načít. Brzdí. To prčit, on jak je rozjetej hrozně moc, tak zase hrozně blbě se s ním brzdí. 10. Už jsem čekal, že tam bude hodně, ale dopad jsem až na zem. Můžu běžet rychle, asi si myslím. Do doby, než tady bude ten sypáč. Bude teď. No, on jsem to ubrzdil přímo úplně blbě. Musím skákat včas. Pohodička. Žravost a máme to hotový. Nebudu se ani rozjíždět, protože tohle chci vyžrat a teď se rozjedu. Tak, tady skočím. 7 litrů na 10 korun. Bohužel ne litrů. A teď je ten nejhorší level. Nevím, proč tady mačkáme v pako, když stačí jenom držet. Jsem se z toho tak rozhodil, že jsem zapomněl, jestli už jsem tam, nebo tam nejsem ještě. Ale tamhle jezdí dole ty idioti. Tak to je dobrý. Ježiš, spadni konečně. Tak. Bombardér. Tak. Tak byl skokán. Musím rychle zdrhát, jinak mě sejme ten druhej. Tady je tohleto, tohle mi tady vyplejtvá. Mě to neskočilo. Já jsem žravost a neskočilo mi to. Proč mačkám, když stačí držet? Mačkám jenom, když chci brzdit. Uf. Hele, život. Dobrý, aspoň něco. A už viděl, že skáču moc pozdě. Tak víc životu už mít nebudu. Tak teďka zase poušť bazény.
Už tady mačkáme pako. Proč to zkouším? Proč prostě nemačkám? Abych prostě mačkal. Tak tohle jsem měl udělat jak? No, opravdu to má vliv? A mě když dávám do stran, tak padám dolů. A nebo mám jenom držet. Každopádně nesmím dávat doleva nebo doprava. Nebo nahoru nebo dolů. Jinak padám dolů a tady jsem si neskočil, stejně další život už nikdy nebude. Mám nula životu, zase dobrý. Jenom, že jsem přišel na tuhle techniku, kdybych na to nemusel přicházet, to úplně tupě jenom mačkal. Kde to bylo v pohodě. Tady mě vždycky zabilo něco. Tak doufám, že mě to teďka nezabije. Skoč vysoko teď, tak to přelítnu. Ty nebombarduješ. Ty bombarduješ. Tak, musím běžet rychle. Tohle je taky dobrý. Tam jsem nejdál, když jsem kdy byl. Žralost. Jste nečekali, co? Taky ne. Hurá. To bude asi dobrý level. Se na zpátek, ale budu moc skákat, kde chci, snad. A to bude tenhle? Nebude. Tady jsem nebyl. Ohle, tenhle. No, můžu skákat, kde chci. Ještě poběžím. No, nevím, jestli chci běžet úplně. Asi úplně nechci, ale možná chci. Jak kdy? Víte mi tam konec, prosím vás. Tamhle je žravost. Tu chci. Ježíši Maria, jsem nahoře. To jsem nevěděl, že jde. Já jsem chtěl žravost. Tak se nezadařilo, ale jsem tu za 10 korun. Round 9. O, 50 litrů, to by mohl být třeba život. Zase tenhle, je to lepší než nějaký jiný. Bombardér. Tohle nemám rád, ten je takový naváděcí. Tak to už jsem myslel, že je po mně. Hezky. Život mi to nedalo, no, tak k ničemu. No, já myslel, že mu skočím na hlavu. 9. kolo. Tak jsem se dostal za to. Za to všechno, co jsem chtěl. Ale vidím tady ještě šanci, kdybych to trénoval víc a víc a víc. Jak dlouho jsem to hrál? Hodinu a půl. Tak bych se ještě dostal dál a možná bych to i dohrál. Protože už musel být někde konec teďka. Ale už to pokoušet nebudu. Už jsem z toho vyšťavený. Ale šlo by to. Vím, že by to šlo. Právě, že nějaký hry vypadají tak, že se to člověk může ještě naučit, že tam vidí ty své chyby, kde udělal blbosti a kde by to šlo udělat líp. Ale jsou taky hry, kde to vůbec není vidět. A vím, že i když to budu opakovat 100krát a nenajdu nějakou zázračnou taktiku, tak já nemám šanci, že je to nějaký náhodný. Takže co bych o téhle hře řekl? Grafika je naprosto příšerná, to teda jo, to i já bych nakreslil lepší. A to už je co říct. Ale příšerná je i na automatech, i na všech, ve všech jiných verzích. Jenom trošku míň příšerná třeba. Nechápu, proč ten Pac-Man se mračí. Podle mě asi nějak zmenšili tu jeho originální grafiku a tohle to z toho vyplivlo, že to on se nemračí, ale prostě tam chybí pixely na to oko, aby vypadalo jako oko a ne jako zamračený oko, nebo tvář, nebo huba. Takže grafika úplně hrozná. Ale ta hratelnost, ještě zmíním ovládání, to teda vůbec nechápu. Proč je to takhle udělané šíleně?
Možná to má nějaký důvod, že se to ovládá líp a kdyby to bylo normální ovládání, tak by se to ovládalo blbě. To nevím. Každopádně šipkama mám vlastně 4 šipky do všech směrů a všechny dělají to samý a to je, že skáčou. A dopředu chodím prvním tlačítkem a dozadu chodím druhým tlačítkem. Když ještě dvakrát zmáčknu, tak on se rozeběhne tím směrem. Což, a pak stačí držet už jenom. Už nemusím mačkat, stačí držet a on tím směrem běží. Ale když seberu ještě žraní těch nepřátel, tak ještě, když mačkám k tomu furt a nedržím, tak on se rozeběhne a běží ještě rychlejš a ještě vejš skáče. Takže tohleto ovládání, proč to není na šipkách normálně chození a skákání na tlačítku, to teda nevím. Občas mě to pletlo, hlavně ze začátku, ale možná to má nějaký hlubší význam. No a ta hratelnost, ta je dobrá, ku podivu, ať se to nezdá. A dělají tam nějaký podvody. Největší podvod jsem tam viděl v tom, že ten pérák, ten tyčař, někdy normálně skáče na té tyči a skáče dál, furt dál, jako ke mně a dál pryč. A dělá to vždycky tak, že se nejdřív odpinkne málo a podruhý se odpinkne hodně, vysoko. Ale někdy, já jsem si myslel, že je to tím, že když zabrzdím, tak ho s tím nějak zastavím, tak skáče na místě. Ale pak mi přišlo, že někdy jsem ani nezabrzdil a on skákal na místě stejně. Takže, že by to byla nějaká chyba nebo nějaká náhoda tam naschvál naprogramovaná, že někdy to tak udělá. A když to udělá před tím pařezem, tak je hrozně těžký tam proskočit. Já musím počkat, až on bude skákat vysoko. A potom to proskočit. Ale na to, abych to proskočil, tak bych se měl rozeběhnout. Na to potřebuji kousek místa. A ze zadu už, kromě toho, že na mě jde ten čas, tak tam většinou lítal takový ten kroužič. No a ten mě sejme. Protože já musím trošku couhnout, rozeběhnout se a tam už je on. Takže asi tohle bych tomu vytknul. Ale jinak, kromě té šílený hnusný grafiky přímo, to je přímo ošklivá, tak ta hratelnost je dobrá. A bavilo mě to celou dobu, když jsem to opakoval furt. Tak protože právě tady vidím, že někam to spěje, někam, že se můžu dostat, já jsem se dostal do 9. A vím, že bych se dostal i dál, kdybych to hrál znova, neudělal ty chyby tam, kde jsem je udělal, dobře, nějaký věci, že se tam zasekne vedle pařezu nějaký tyčař, to se může stát, ale tak buď bych se to naučil proskakovat. Není to takový, že by to nešlo proskočit. Nebo by se to zrovna nestalo. Tak pořád vidím, že je tam ta šance dostat se dál. Což je u dobrých her klíčem. Protože kdybych skončil ve druhém levelu a věděl, že tam to prostě nemůžu udělat nějak, je tam nějaký silný nepřítel, nebo to prostě nezvládám, no tak už to dávno nehraju. A nehraju to tady hodinu a půl. Ale tohle mě bavilo. Samozřejmě, když umřu v 9. levelu a jdu zase od prvního všechny ty levely, které už jsem xkrát udělal a mám problém akorát si myslím s tím jedním levelem před tou pouští. I když vím, jak se to tam má udělat, ale je to takový, tam je největší problém, že mě sleduje ten čas a nedá se mu utíct a získat nějaký čas jako navíc. U nějakých her to jde, že když rychle pokračuju dopředu, tak potom tam můžu díl čekat a ten čas přijde, až dohoní ten náskok, co jsem já si vyrobil. Ale tady to tak není. Tady můžu běžet jak chci rychle dopředu. Podívám se kousek zpátky a ten čas je hned zase za mnou. Což je teda škoda, že tam dost otravuje a tam je těch hodně plošinek a já potřebuju, třeba bych potřeboval jenom vyskočit o plošinku nahoru a nemůžu se tam pořádně rozběhnout, protože je tam malý kousek. Tak to je problém a to se mi nedařilo, protože jsem pomalej a buď se praštím do hlavy o tu plošinku nade mnou, a nebo vyskočím a zase spadnu zpátky, že nejsem rozeběhlej, abych tam doskočil. Tak potom jsem to řešil tím, že už jsem se tam nesnažil skákat a že jsem spadnul úplně dolů a běžel po té plošině dole. Jenže zase nemůžu tam běžet hned, protože tam vyjede nepřítel a musím počkat, až projede. Jinak bych do něj naboural. A ještě tam byla divná grafika v tom, že tam jsou třeba tmavší kostky, což většinou značí, že je to jako pozadí. Ale tady je to podlaha. Jsem ze začátku vůbec nevěděl, že je to podlaha, že se tam dá vlastně potom chodit. Tak jsem se snažil furt to přeskočit někde nahoře. A až potom jsem zjistil teda, že můžu jít tu normálně po podlaze dole. Takže to je další mínus té grafiky. No ale jak říkám, dobrá hra je to. Protože
Ačkoliv je tak ošklivá, já nevím, proč ji udělali takhle ošklivou. To snad, já nevím, kdo to... Proč? Proč? Tak ta hratelnost je fajn. A ještě, ještě ty další věci, které jsou tam promakané. Na konci, když už to samo jde do toho exitu, tak najednou zjistím, že můžu skákat. A když v tom místě, kde se zastaví ta postavička, tak když vyskočím kousek před tím, tak když se zastaví v tom skoku nahoru, tak dostanu kdekoliv, mě to zastaví ve skoku nahoru, dostanu 10 bodů bonus. Když vůbec nevyskočím, dostanu 0. Ani mi to nic neřekne, že tam mám skákat. Ale když mě to zastaví během toho, co padám dolů, tak dostanu body. Když úplně nahoře, tak taky asi 10. Ale čím dokážu si to naštelovat tak, že vyskočím a zastaví mě to při pádu dolů co nejvíc k zemi, co nejblíž k zemi, tak tím víc bodů mám. A nejvíc se mi povedlo, já jsem myslel, že to bude těch 1000, ale pak někde těsně nad zemí se mi jednou povedlo přes 7000. To byl úplně šílený bonus. Takže to je další promakanost, kterou tam přidali navíc. A je to pěkný, vypadá to, že maximálně získám 10 000, když budu úplně těsně milimetr nad zemí. Akorát, že díky té absolutně jednoduché grafice se to nedá nějak načasovat. Takže je to spíš taková náhoda, jak se to povede. Kdyby tam byla aspoň nějaká textura dole, nebo nějaký čárky, nebo něco, tak si můžu to nějak odměřit, že 5 pixelů před, já nevím čím, před zeleným pixelem, tak mám skočit, abych měl největší bonus, nebo aspoň na to nějakou šanci. A to, když je tam jedna barva, tak to nějak si neodměřím. Takže to je další vychytávka. A potom, že mi to otočí vlastně ten level a jdu vlastně zpátky tím kouzelným nějakým kouzelným prostorem nebo čím, tak a zase mi to nic neřekne. Já jsem se i musel dívat na YouTube, abych zjistil, jak to mám udělat. A ono je to, že tam byla velká propast. A nejdřív jsem teda myslel, když se tam dole v té propasti zobrazili ty, nevím, proč tomu musím říkat jahody. Vždycky, když to vidím, ty třešně, tak mě napadne slovo jahody. Nevím proč. Tak když se ty třešně tam objevily v té díře, tak jsem si říkal, dobře, tak je tam nějaká neviditelná plošina, musím tam spadnout. A třeba to přeskočím k těm druhým jahodám zase. A pak už vyskočím nahoru, i když byly dost nízko, což mi bylo divný. No, tak jsem tam spadl a zabil jsem se. A už jsem nevěděl, co dál. Tak jsem se musel podívat na video a on tam normálně skákal. Tak jsem si říkal, aha, asi pod těma třešněma jsou neviditelné plošinky, což nejsou plošinky, kterýma, jako nejsou to skuteční plošinky, ale můžu s nima propadnout, ale můžu se od nich třeba odrazit, když skočím. To jsem si myslel. No a pak jsem zjistil, že já v celém tomhletom levelu, který je ten kouzelný, ten výlovej, tak můžu skákat kdekoliv ve vzduchu, se odrážet. A to mě bavilo, to je zase úplně jiný. Vypadá to úplně stejně, ale úplně to mění tu hratelnost. Protože tentokrát se musím bát toho, aby ty, co lítají ve vzduchu, do mě nenabourali. A nejenom, že mě zbombardujou. Takže, a je to mnohem lehčí díky tomu to přeskakování. Takže úplně jiná hratelnost, nebo úplně jako docela jiná, zábavná. A ještě ke všemu ty nepřátelé nejsou jako ve všech, nebo v naprosté většině her, že jak se jich dotknu, tak umřu. Když jim skočím na hlavu, tak oni neumřou, ale mně se taky nic nestane a ještě mi můžou odvíst někam dál, což sice nevyužiju, ale tak když vím, že tamhle někdo na mě vybafne, tak já můžu vyskákat tady v tom levelu hodně vysoko a cestou dolů se už nemusím tolik bát, protože když mu přistanu na hlavě, i té malé bombě, kterou, nebo tomu duchovi, který tam vysílají ty bombardéři, tak když na ní skočím ze zhora, tak se mi nic nestane a normálně se po něm svezu dolů. Takže takovýhle malý vychytávky jsou tam v celé té hře, což je zajímavý. Potom ty body za ty věci, které sbírám, ty třešně, nebo jahody, tam jsou taky, později tam jsou skutečně jahody. Tak za každý jsou jiný body, což je asi náhodně teda, nebo nevím, na čem to závisí, protože jednou jsem sebral jednu, která byla za 1000, a když jsem tam šel příště, vzal jsem ji znova a už za 1000 nebyla. Tak nevím. Ale jsou tam i lítající bonusy, které když dohoním, sežeru ho,
tak se tam objeví řada dalších nových, který můžu pozbírat. Takže takovýhle maličkosti tam jsou a zlepšou tu hru. Takže za mě dobrá hra, vošklivá, ale dobrá. No a teďka co já tomu dám za hodnocení? Protože rozhodně buď průměr, anebo dokonce super hra. Nechci teda říkat, já už jsem kolikrát říkal ve videu, že jo, tohle tomuhle dám super, a pak jsem si to rozmyslel. Takže to nebudu říkat, ale myslím si to. A rozmyslím si to, co tomu dám. Protože možná tomu ten super dám, ale možná se mi to rozleží v hlavě a řeknu si, takovýhle šílený, vošklivý hře nemůžu dát přece super hodnocení. Ale možná, že jo. Uvidím. Takže já to vypínám. A půjdu losovat platformu, ze který se bude hrát příště. Dáme si tam toto. Odstraním Backland. Odstranit. Snížím podporu platform. 54. Tady jsem mimo obraz ubral 1, protože v předminulým nebo v předpředminulým videu jsem to neubral a říkal jsem, že to zkontroluju a uberu to mimo záběr, na což jsem zapomněl. A ubral jsem to před tímhle videem. Takže teď by to mělo být správně. Tak a já vylosuju platformu. Tohle nechci. Sem to dám. Tak. A co pak to bude? PlayStation. Taková šťastná ruka na PlayStation poslední dobou. Tak, kde pak máme PlayStation, PSX. Šoupnu tam všechny hry. Tak a z PlayStationa budu hrát hru, která se nazývá následovně. Tom Clancy's Rainbow Six. To je, myslím, že taková 3D nějaká taktická přepadovka. Skrejeme to a dáme prvního náhradníka případně. WWF in your house. WWF. To mě trochu děsí. To bude buď nějaký sport. To bude asi. Nevím. Tak ještě druhýho náhradníka. Tak teď už to bude rozhodně sport. Sesame Street Sports. Sesame, otevři se. No, nevím teda, divný názvy. Tohle můžu skrýt, ale nemusím, protože už je vylosováno. Tady na tom odkaze, který je i v popisu videa klikací, se můžete podívat na všechny moje videa, respektive na jejich seznam, který jsem natočil. Případně si tam pořídit nějakou odměnu a podpořit mě. A podpořit i nějakou platformu, ze který losuju, aby tam byla víckrát a častěji se vylosovala. Případně pořídit hru na přání, kterou zahraju. No a příště já budu hrát z PlayStationu hru Tom Clancy's Rainbow Six. To nevím, jestli budu umět, protože myslím, že je to hra, kde mám třeba osvobodit nějaký rukojmí. Mám tým několika lidí, těm možná musím dávat nějaký příkazy. A nějak to vyřešit, takže... A ještě je to taková 3D střílečka. Takže nevím, jak mi to půjde teda. Jsem na to zvědavý. Určitě to bude ono, protože ono to pokračuje i do dnešní doby. Dneska ty moderní hry taky, ještě tato série funguje. Mám takový pocit. Ale tohle bude dost zjednodušení teda, než jsou dneska. No uvidím, jak mi to půjde.
A kdyby to nešlo spustit vůbec, tak tady máme nějaký, to bude nějaký wrestling nebo fotbal nebo ještě něco úplně jiného, ale určitě to in your house, to je taky divný, ale no, nevím, a tady to určitě bude nějaký pouliční sport. Takže nejlepší z toho stejně bude tady ten Rainbow Six. Tak uvidím, co tam vymyslím, jestli něco.